Vítejte zpátky. Dnes je speciální video vzhledem k tomu, že je 1900 odběratelů, kteří v podstatě většina z nich je ze staré éry, takže není to zázrak, jakožto by v podstatě to mělo tak vyznít, ale hej, je to zázrak. Abych přešel k problému, toto je TD10 a je XPC event, takže by se to tu mělo hemžít hráči, kteří XP. Což jo. Tento set je vlastně věnovaný Jantarovi, jelikož v podstatě tak to kdysi vypadal, tak to měl vlastně set v desítce, takže asi tak. Tady by se to taky mělo hemžit hráči, by the way. Ne, nadarmo se tomuto serveru říká Xatra nebo něco. God fucking damn it. Vypadá to, že se tady XP hodně frekventovaně. Kdybych to teď všechno zabil, tak asi bych to možná přeškolil. Nevím teď jistě. Tady je skvělé kontrolovat XPC event, protože vy víte vlastně, kolik vám to zhruba dá a normálně to dává stovku. Takže teď neřekl bych teda, že to je. Měl by to být teda 80% event, ne stovkový, ale hej, whatever. Jinak tady potom v těchto prostorách si kdysi natáčeli arenky. Nevím, jestli si někdo na to vzpomíná. Ale v podstatě je to dokument 10, tady to máte naznačené, že je to z rytířských svah v závorkách mise. Je to perfektní na PvPčko, protože v podstatě není tu žádný bordel a vlastně ta mapa je krásná, čistá. Takže tady přímo myslím, že to nebylo, že to místo jsem vybíral tady, protože tu byly perfektně rozmístěné stromy, jo. Tady se dalo skvěle kryt na 1v1, to bylo prostě skvělé, že tady vlastně si člověk mohl hodit klám a bylo to fajn, jo. Myslím si, že doteď ty místa jsou jakoby dost pěkné, ale bohužel už nemoc použitelné vzhledem k tomu, kolik tu hraje hráčů, že jo. Nejenom TD10, ale celkově Xadru. Je trošku smutné. No a výhoda, aspoň této části dokumentu 10, protože je to v podstatě rozdělené na tři části, a to je od Elixie východní po starobylé město Jarsk. To je ten standard, to je vlastně tam, kde se odehrává tajný dokument v dnešní době. Kdysi vlastně bylo horské údolí statečnosti a než neznámý hrob. To je ta původní část. No a teď se nacházíme teda v té jakoby třetí části, a to je vlastně od návrší po propast. I hrob vznešeného meče, tam se taky dalo fajtit, ale že to takové. Myslím, že jsme fajtili i v tom spaleném lese tam. Co je výhodou ale té třetí oblasti, takže z té třetí oblasti se dá dostat do té druhé oblasti. Co je škoda, takže z té
první, té původní, už se nedá dostat zpátky. Tady se vyskočí. Tady se potom skáče na tohoto. A vlastně můžete takhle vidět lidi, co expí. Já jsem tu často kempil. Prostě jsem byl tady nahoře a jenom jsem se díval, jak třeba lidi expí nebo takto. Je to celkem problém, protože přece jenom je expící event a není tu vůbec, ale vůbec nikdo, jo. Ani noha. Tak jediné asi tak Grák je nejsilnější jakoby mobka, která je v celém dokumentu 10, úplně celém. Takže můžeme zkusit aspoň toho Gráka. To bylo trošku rychlé. To je asi a všechno, no. A nevím, co bych měl dál ukázat. To asi nic, to je všechno. To by byl speciál z TD10. To tak for fun. Ještě ta Rona je taková, jakoby. Ona má míň healthu, no. Ale prostě. Tady. Jako ty podmínky jsou v podstatě skoro stejné, až na to, že zabili veškeré PvPčko tím, že dali jeden sjednocený portál. Takže už v podstatě se nemusí chodit nikde, protože jeden portál byl vlastně zhruba tady, tuším. A druhý portál valoriánský byl naopak někde tady. No a ty, když ho dali do prostředka, je to portál prostě pro oba národy, tak stojí úplně za nic. Plus se dá teda portovat ještě do propasti, ze které se dá portovat zpět, jenomže ten portál je zase jednotný, jo, takže. Hej, kdo by se chtěl portit? Je to trošku znevýhodnění pro Valorian, protože hned v podstatě se portujete tady k Valošské základně, jo. Což si myslím, že je trošku zase PvPčkově nefér. A nevím, proč tu popisuju PvPčku, když tu nikdo není. Která je lepší? Musíš pochopit, že jedno je prut a to druhé je hůlka. Jak ti vojáci tu aspoň mají nějaké spely, takže když se nudíte, tak aspoň můžete zkoušet, jestli budete mít rychlejší reakci, jak to NPCčko, aspoň něco, když tu teda nikdo nehraje, že střelíte dřív, než vás zamrazí nebo zastunuje. Jesus Christ. Takové ty single player, ty vole Xandra, ty vole zábavy, no. Musím vybrat, protože bohužel. Teď se to resne, no. To je všechno. To je celý dokument 10. Je škoda, že nevyužili ty NPCčka. Ty sice tam, myslím, brali questy nebo něco. Teď se to, myslím, bere všechno z tabulky, no. To je všechno. A jinak asi budu natáčet ještě. God fucking damn it. A ještě budu asi dneska natáčet strasti plnou cestu, takže nevím, jestli vyjdou hned v jeden den ty videa všechny, ale chtěl bych určitě poděkovat za ty odběry. Jinak jak teda jsem říkal, tak pokud teda budou 2000, což teda nepočítám, tak bych jak už se o tom mluvilo, vydal teda zpátky nějaké videa, které byly staré, co se zadařilo je uschovat, a pravděpodobně bych na to natočil reakci, protože bavilo se o tom a že by to bylo dobré, abych řekl, jak tomu kdysi, jak to bylo. A protože já jsem to neviděl a je to 2 roky zpátky, takže já absolutně nevím, co tam je, takže by to mohlo být funny. A to bude pro dnešní díl teda vše. Speciální.
Jinak teď hodně teda lidi žádají nové a nové videa, takže jsou z toho docela... Takže z toho mám radost teda, že je to žádané. Přestože teď teda je divná doba s goldama a se vším. No nic, tak se mějte a nezapomeňte komentovat.